Čau lidi, moje jméno je Bonbič a teďka jdeme chytat Squirtla, no. Celkově ten díl v seriálu byl jeden z těch zajímavějších, páč tam byla Squirtle a Wanda. A to bylo celkově zajímavý v seriálu. Ty mu pak unesli Pekana. No, může vidět, že ho chtěli a my jsme pro ní museli do té jeskyně, teďka půjdeme, no. Tady to můžete vidět, no. No akorát, jak sem dostanu, no. To je na opačné straně, co ty vole. Tak dobrá, my se jsme se probojovat týma trenérama, ještě se podíme, jestli to dělám správně nebo ne. Nedostřihnu, no. Dobrá lidi, tak vážím, musíme jít tady tohoto jeskyní, až Bůh ví kam. Já nevím, jak to bude. A doufám, že co na nejkratší dobu, páč. Já tady ty jeskyní vyhrál strašně, ale to jakože strašně nesnáším, no. Když to škoda, že není tady Pikán, páč. To je zatím jeden z mých silnějších Pokémon, no. Nevím jenom to, že tady si Ash pomohl tím, že v seriálu vytáhl Charmandera, ten mu zapá pomoc toho ohýnku ukazoval, jo tady je to konečně. Mu prostě ukazoval, kam má jít. Jakože mu teďka tady úplná tma. To může zase evidentně vidět, no. Je to má jako v prdeli. Pardon za to slovo, ale teďka jedno. Už to vyjadřoval moje pocity. Ne, tak když se dostanu k ním. Dobrá, lidi, jsem tady. Tady můžete vidět, že už se k nám Squirtle přijá do týmu. Se to zkontroluji, když tak jestli tady nebo ne v týmu. Děkuje nám ta Jenny. Teďka nám ona jenom děkuje za to, že jsme jí pomohli proti tím Squirtlům, no to jsem teda rád. To bude první video zatím, čus.